Polopřímky, cvičení dvě, přečteme si zadání. Rozhodněte, který zápis je správný. A označte ho křížkem. Vidím zde přímku na ní bod LMN a mám vybrat, zda bod M. Leží nebo neleží na polopřímce LN. Já si ji raději trošku zvýrazním. Polopřímka LN. Počáteční bod L a ten bod, kterým určuje směr, je bod N. Ano, bod M tam leží, je to tak? Zeleně to svítí. Jdeme dál. A, přímka, a body jsou stejné, a nyní mám určit, zda bod M leží na polopřímce NL. Tak pozor. NL, N ale tentokrát ta polopřímka jde opačným směrem, pomáhá nám bod L, no a M, bod M tam zase leží. Ano, zase správně, jsme dobří. Zase stejně rozmístěné body, ale teďka půjde o bod N a mám zjistit, zda leží nebo neleží na polopřímce LM. Tak, polopřímka LM. Počáteční bod L, Jde přes M a běží tady do nekonečna. Ano přes ten bod N. Prochází tak, že ten tam leží. Ano. Zase dobře. No a tady znova stejné body. A teď bude obod L, který leží na polopřímce NM. Znovu si zvýrazním N M a ta polopřímka jde někam do nekonečna. Ano, i tady je to pravda. Výborně, všechno jsem vyřešil správně, ale tohle to je dost těžké. Já si ještě to vyzkouším tady na tom cvičení. Rozhodněte, zda zápisy patří k danému obrázku. A leží na c na polopřímce CD CD leží. Takže to je pravda. Dáme to do konvičky. Ano, je. Yeah. Ukázalo že to pravda, že konvička zalévá květiny, tulipány. M leží na polopřímce KL. KL leží. Ano. Šup tam s tím. Dobře. A bod A neleží na polopřímce CB. CB bod A, no tak to není pravda. Ten tam leží. Bude to tak. Ano, ikonvička sne funguje. Bod S neleží na polopřímce RP. RP, bod S je úplně na opačnou stranu, takže toto pravda je. Výborně bod Z neleží na polopřímce XY, tak to ani nemusím, to bod Z je někde bokem. To pravda je. Jedem dál. Bod V neleží na polopřímce UT. UT T leží, tohle pravda není. Tak. Bod M leží na polopřímce NO. NO, ale bod M je na opačnou stranu, takže tohle není pravda. Uhum, zase jsme to řekli dobře. F bod F leží na polopřímce DE. DE, ano, bodem bod F prochází. Tak, ještě bod C neleží na polopřímce AB. No, tak to je jasné, protože bod C je úplně někde tu přímku. Takže tohle pravda je. Bot O leží na polopřímce PS. PS. A ne, to je na opačnou stranu, to není pravda. Tak, vyřešili jsme to hodně. Takže jsme se opravdu procvičili v tom, zda bot leží nebo neleží na dané polopřímce.